akorát je to otráčky. Takže Maspe a druhá GSXR 750, je to tvoje. Na druhém závodě jezdí s GSXR-em 750. Vypadá to, že mu to svědčí. Voltá to tam strategicky. Takže je tam jako dělaná pro ty supersporty, rozpátky začátek. Pojďme. Poslední rotace. Máme ho v cíli. S časem 2 minuty, 9 sekund a 1 desetina. 2:09:01.